Milí posluchači, je středa 26. června 2024. Dnes uslyšíte takové čtvrthodinové okénko ze Slovenska, které jsem začala dělat od minulého týdne. Myslím si, že je to velice zajímavé a Miroslav Juriš, kterého jsem požádala, aby se mnou na tomto spolupracoval, opravdu si myslím, že vybírá zajímavá témata. Pak samozřejmě nějaká informace z Itálie a také, jelikož probíhá sněmovna, tak si pustíme informace, o čem se vlastně jedná a že jsou to velice závažná témata. Takže já bych nejdříve pustila to čtvrthodinové zpravodajské okénko ze Slovenska. Dobrý den všetkým, prajem zo Slovenska. A naša dnešná téma bude tak mierne československá, pretože jedna z postav tohto príbehu je bývalým ministrom obrany Slovenskej republiky, ktorý sa po neúspechu vo voľbách stal poradcom ministerky obrany Českej republiky Jany Černochovej. Meno Jaroslav Naď je posluchačom rádia možno známe. Menej známe je to, že pán Jaroslav Naď sa súdi s europoslancom Ľubošom Blahom, od ktorého žiada ospravedlenie a odškodné za to, že ho Ľuboš Blaha nazýval vlastizradcom. Ľuboš Blaha si z toho súdu ťažkú hlavu nerobí. Viete, mňa pravidelne označujú za ruského agenta, za kolaboranta s Putinom a podobne. A teraz, keby som mal za každým niekoho chodiť žalovať a tam plakať, ako dneska pán Naď na tom súde, že kamaráti sa so mnou nerozprávajú. A to veci, viete, to je také detinské, keď som videl toho bývalého ministra obrany, ktorý tu vrieskal po nás, že sme všetci fašisti, agenti a spolu s Matovičom po nás vrieskali, že sme mafiáni, vrahovi a zlodeji a zrazu tam ako taká kôpka nešťastia sedí a kamaráti sa s ním nebavia a spolužiaci, teda jeho deti a ich rodičia mu nadávajú. A teraz takéto veci mi tam začal rozprávať a za všetko môžem ja, za všetko môže Ľuboš Blaha. Bol by to do istej miery možno úsmevný spor dvoch pánov z politiky, ak by to, za čo Ľuboš Blaha nazýva Jaroslava Naďa vlastizradcom, nebola vec až príliš vážna. Štátny tajomník ministerstva obrany Slovenskej republiky Igor Melicher. V roku 2020 malo Slovensko svoje systémy protivzdušnej obrany. V roku 2023, po konci Jaroslava Naďa na ministerstve obrany, nemá Slovensko žiadne systémy protivzdušnej obrany. Sme v tomto prípade absolútne holí, bosí a zraniteľní ako dieťa na lúke. Vo svete neexistuje žiadny štát, ktorý by sa zbavil svojho kľúčového systému protivzdušnej obrany z aktívnej služby a ešte by ho poslal navyše do aktívneho vojnového, do živého vojnového konfliktu, ktorý je v našom susedstve. A to sa presne stalo, výnimka bola iba Slovensko. My sme sa kompletne zbavili svojej protivzdušnej obrany v čase krízy a vojny vedľa u suseda. A tak sme na Slovensku nejaký ten mesiac bez funkčnej protivzdušnej obrany. A témou dňa je otázka, či bývalá vláda a jej minister obrany Jaroslav Naď dodržali pri darovaní MIGov a ďalších jednotiek protivzdušnej obrany na Ukrajinu zákon. A to nie len zákon, ale existujú aj medzinárodné dohovory, ktoré sa vždy robia pri kúpe zbraní, v ktorom sa kupujúca strana zavedzuje, že nepredá zbranie tretej strane bez súhlasu dodávateľa. A podľa všetkého táto vec bola zo slovenskej strany flagrantne ignorovaná, porušená a v čase normalizácie medzinárodnej situácie môže nastúpiť žaloba a Slovenskú republiku môžu postihnúť sankcie. Pochybnosti o tom, či darovanie MIGov nie je protiprávnym konaním, boli už v čase, keď táto akcia prebiehala a MIGy boli ešte na území Slovenska. Igor Melicher na svojej tlačovej konferencii ukázal zostrih z tlačovej konferencie z bývalej vlády, kde odpovedali na otázky novinárov premiér Eduard Heger a minister obrany Jaroslav Naď. Pre orientáciu poslucháčov toľko, že ten, čo hovoril o tom, že analýza neexistuje, je bývalý premiér Eduard Heger a ten, čo
hovoril, že analýzu má a nie jednu, je bývalý minister obrany Jaroslav Naď. Pýtala, že aký je problém tým pádom zverejniť pre širokú, ale odbornú verejnosť analýzu, na základe ktorej ste k tomuto záveru došli. Taká analýza neexistuje. My sme takú analýzu ani nepotrebovali, pretože práve ten celý spis hovorí, na základe čoho sme rozhodli, na základe písmena F, a všetko je v tom materiáli napísané. Doplním, ako sme prišli k tomuto riešeniu, na základe odbornej diskusie aj na ministerstve, ktorá má aj písomnú podobu. Najprv pán premiér povedal, že analýza neexistuje, vy hovoríte, že ju máte, teda prečo je problém zverejniť tú, ktorú máte vy, aby sa vyvrátili pochybnosti? Pán Serebriakov, už som na túto otázku odpovedal asi 30 krát, môžem vám znova na to odpovedať. Keď ja dostanem analýzu, ktorú mimochodom mám k dispozícii tu a môžem vám ju ukázať, tá analýza bola správená pre mňa ako pre ministra obrany, ja som to povedal niekoľkokrát, nebudem hovoriť, že nie je, ale zároveň vám hovorím, že nevidím absolútne žiaden dôvod, aby sa zverejňovala takáto analýza. Vám hovorím, že nejaká analýza, ktorú vy chcete od nás a my vám ju nechceme ukázať, neexistuje. To nie je o tom, že teraz my máme nejaký dokument utajovaný alebo niečo podobné, nič také neexistuje. Vy ste vláda, ktorá sa prezentujete ako transparentná. My máme predsa bežnú skúsenosť, že poskytujete právne analýzy, napríklad pri povinnom očkovaní právna analýza existovala, bola poskytnutá a podobne. Máme tú skúsenosť opakovanú, je to podľa mňa celkom fair spôsob vládnutia, že nerozumieme potom, prečo teraz tá otázka možno tá otázka smeruje k tomu, že keby sme videli tú analýzu, bola súčasťou toho materiálu, tak 20 minút si z tejto tlačovky si ušetríme. Vy potrebujete si prečítať ten materiál, lebo my sme schválne ten materiál koncipovali tak, aby nebola potrebná žiadna analýza, ktorú budete vy si pýtať, že či vám ukážeme nejakú analýzu. Čo na to povedať? Pol miliardy sem, pol miliardy tam, analýzu netreba, protivzdušná obrana štátu bola a už nie je. Igor Melicher to komentoval. Je neskutočné. Dámy a páni, toto je presný obraz amatérizmu a diletánstva, ktorý tu v období predchádzajúcej vlády bol. Títo dvaja páni dokázali Slovensko odzbrojiť lepšie ako akýkoľvek iný nepriateľ a že sa im to teda podarilo. Prejdeme si teda body, ktoré povedal bývalý minister obrany pán Naď na poslednej tlačovej konferencii, kedy na začiatku v roku 2023 vo februári, respektíve v máji, hovoril, že existuje jedna analýza. A postupom času sme sa dostali do stavu, kedy pred pár dňami na tlačovej konferencii povedal, že existujú doslova že 4 právne analýzy k odovzdaniu protivzdušnej obrany na Ukrajinu v čase, keď bola vláda v demisii. Tak si teda poďme rozobrať jeho tvrdenia krok po kroku. Poprosím video číslo 1. Tá právna analýza, ktorú teda nie a nie na to ministerstvo obrany nájsť, je tu. Spravím sa za kvalitu. Neskôr môžem v prílohe tlačovej správy ponúknuť lepšiu snímku, alebo si to viete pozrieť v podstate v tom videu, alebo tú tlačovú konferenciu, ktorú prezentoval. Čo sa týka tejto analýzy, tak my sme na ministerstve obrany spoločne s mojimi kolegami podnikli hĺbkový audit, ktorý trval od konca minulého roka v podstate až do rozhodnutia a správy, ktorú vydal ombudsman pán Dobrovodský. A prišli sme k rovnakému záveru, že táto právna analýza neexistuje a nie je tu nikde na ministerstve obrany. Pán Dobrovodský povedal, že mu ju ministerstvo obrany nevydalo, ale nevydalo mu ju z toho dôvodu, pretože reálne neexistuje. O tejto analýze hovoril Jaroslav Naď ešte vo februári roku 2023, kedy hovoril, že ju síce má, ale myslí si, že nie je žiadny dôvod, aby ju ukázal odbornej alebo laickej verejnosti. Neskôr o 3 mesiace na to, 15.5.2023, usporiadal tlačovú konferenciu, kde túto analýzu ukázal a ja som si ju stiahol z jedného z mainstreamových denníkov. Analýza nemá registratúrne číslo, analýza nie je nikde zaradená spisovo, analýzu nepotvrdili žiadne iné zložky, ktoré sú, lebo keď potrebujete, alebo keď chcete prijať nejaký dokument v takejto vážnosti, tak potrebujete mať kontrasignáciu na každom odbore, cez ktorý to prichádza. Ani jeden podpis na tom nie je. Nie je tam registratúrne číslo a nie je tam spisové číslo. Môžem poprosiť video číslo 2. Ďalší oficiálny dokument ministerstva obrany, nech sa páči, z 28. apríla 2023. Číslo písomnosti je SELP. SELP znamená sekcia legislatívy a práva.
/EDPV/546/3 z roku 2023. Oficiálny dokument ministerstva obrany. Zaevidovaný. Pozrel som si toto registratúrne číslo. Tento dokument som samozrejme našiel. Pán Naď o ňom na tlačovej konferencii hovoril ako o analýze právneho stavu. No a to, k čomu som sa dopracoval je, neviem, máme to? To, k čomu som sa dopracoval je, vidíte to tu, je to, nie je to analýza právneho stavu, ale je to výpoveď bývalého ministra obrany pána Naďa, vyšetrovateľke NAKA, ktorá sa ho 28. apríla 2023, teda mesiac a pol po tom, čo odovzdal protivzdušnú obranu na Ukrajinu, pýtala, že prečo to vlastne urobil. Ja sa vás pýtam, a chcem aj úprimnú odpoveď, môže slúžiť výpoveď vyšetrovateľke NAKA ako oficiálna právna analýza, ktorou si ospravedlňujú odovzdanie, respektíve darovanie vojenskej techniky v hodnote takmer 500 miliónov eur mimo územia Slovenskej republiky? Ja som presvedčený, že nie. Samozrejme, je to jeden z ďalších príkladov, ktorý iba potvrdzuje, ako sa Jaroslav Naď opäť raz hlboko zamotal do svojich klamstiev, pretože vydávať na tlačovej konferencii výpoveď vyšetrovateľke NAKA, takzvané po funuse 28. apríla, nie je nič iné ako zavádzanie a klamanie verejnosti. A teraz vám ukážem niečo, čo vám minister, bývalý minister obrany neukázal. A myslím, že vás to šokuje, prekvapí, ale myslím si, že je to dôkaz nad dôkazy v tejto veci, čo sa týka právnych analýz. Pretože to hovorí človek, ktorý je doslova Naďov človek. Je to jeho blízky spolupracovník, ktorý zastával dlhé roky pozíciu šéfa sekcie obranej politiky tu na ministerstve obrany. A je to človek, ktorého si Jaroslav Naď neskôr nainštaloval do úradníckej vlády, ktorú sme tu v minulom období mali. A je to bývalý minister obrany, pán Martin Sklenár, ktorého dokument som našiel tu na ministerstve obrany so spisovým číslom, s registratúrnym číslom. Je to oficiálny dokument, ak môžeme, presuneme sa k nemu. So svojím vlastným číslom 14. augusta 2023 je to opäť výpoveď vyšetrovateľke NAKA, respektíve vyšetrovateľke policajného zboru, ktorá sa bývalého ministra pána Sklenára pýta jednu jednoduchú, zrozumiteľnú a ľahkú otázku. Ďalej vás žiadam o zaslanie oficiálnej právnej analýzy vypracovanej bývalým ministrom Jaroslavom Naďom k darovaniu vojenskej techniky Ukrajine. A odpoveď pána Sklenára je: vyžiadaný dokument sa nenachádza v žiadnej listinej alebo elektronickej evidencii, respektíve v registratúre Ministerstva obrany Slovenskej republiky, a preto jeho predloženie vzhľadom na deklarovanú neexistenciu nie je možné. Dámy a páni, ja už neviem, čo viacej môže potvrdiť fakt, že tá analýza reálne neexistuje a nikdy ani neexistovala. Pán Naď klame od začiatku do konca, snaží sa vylepšiť si svoju pozíciu, nahrať si politické body. Vyťahuje tu dokumenty, najprv hovorí o jednom, potom o štyroch a na konci dňa vidíme, že ani jeden z toho nie je pravdivý. Potom tam ešte spomínal na dovetok vojensko-technickú správu ozbrojených síl, ktorá je ale v utajenom režime, čiže ju vám sem nemôžem ponúknuť. Ja som do tejto správy nahliadol, táto správa hovorí o technickom stave danej techniky a nie o ústavných možnostiach, ako odoslať alebo neodoslať vojenskú techniku tretiemu štátu. Aby sme si to teda zhrnuli, takže existuje právna analýza MIGOM? Heger hovorí, bývalý predseda vlády, že neexistuje. To sme videli v prvom videu. Martin Sklenár, ako bývalý minister obrany, hovorí vo výpovedi vyšetrovateľke NAKA, že takáto analýza neexistuje. Pán Dobrovodský, verejný ochranca práv, uviedol, že ministerstvo obrany mu nebolo schopné na základe žiadosti 211 o slobodnom prístupe k informáciám poskytnúť túto analýzu, a to z jednoduchého dôvodu, pretože neexistuje. A keď sme videli status Jaroslava Naďa v čase, keď tú analýzu ukazoval, tú domnelú analýzu ukazoval, ten zdrab papiera, ten pamflet, tak aj v tom statuse povedal, že to je iba nejaké každodenné stanovisko pre jeho informované rozhodovanie. Čiže sám povedal, sám priznal, že táto analýza neexistuje. Ja som s tým samozrejme, mňa to aj zasiahlo, pretože takto klamať verejne nie je slušné. A ja si osobne myslím, že túto analýzu oni ani reálne urobiť nechceli. Pretože ak by ju urobili, tak by zistili, že by konali protiprávne. A presne to je to isté zistenie, ktoré
ku ktorému došli ústavní právnici Univerzity Komenského vo svojej silnej právnej analýze, ktorá má 27 strán, ktorá je dostupná na internete, a kde jasne hovoria, že ak vláda v demisii pošle na do tretej krajiny vojenskú techniku, tak jedná proti zákone. Tak to je z dnešného vstupu všetko. Kto by mal záujem pozrieť si celú tlačovú konferenciu Igora Melichera z Ministerstva obrany, tak je dostupná na facebookovej stránke Smer sociálna demokracia, samozrejme spolu aj s obrazovým materiálom. Často slovami Luboša Blahu bola prevzata z telegramového kanálu europoslanca. A tak už úplne na záver sa so slovami Bratši, strážte si svou protivzdušnou obranu, lúči Miro Juriš. No a nyní tady mám velmi zajímavý článek, již jsem se v minulosti zmiňovala o tomto případu. Jedná se o jednoho imáma z Boloně. A zde je to popsáno velmi dobře v článku, který napsala Serenela Betin. A je to pod titulkem Imámův trik, neboli dá se říci i vychytralost. Nejdříve Korán, ale pokud pouze se mu to hodí. Zulfikar Khan, imám z Boloně, řekl, musíme je zabít jednoho po druhém, malé i velké, těhotné ženy a mladé lidi, neboli mládež tedy. Je to opravdu zajímavé, jak si imám z Boloně, který odsuzuje naše politické představitele, jak se odvolává na naše vnitřní právo, aby prosadil svá práva. To je opravdu zajímavé a celkem vás to i rozesměje. On sám, který podporuje nadřazenost koránského práva nad italským, se pak odvolává na naše právo, tedy na právo italské, aby požádal o spravedlnost. Jakou spravedlnost by pak měl žádat? Evidentně se mu to hodí. Je dobrý i zákon naší země v tomto případě, tedy v Itálii, jelikož samozřejmě tento článek napsala italská novinářka. Ale pojďme se podívat, jak to vlastně všechno bylo a o co se přesně jedná. 9. dubna u příležitosti konce Ramadánu Zulfikar Khan, imám islámského centra IKRA v Boloni, zveřejnil video na facebookovém kanálu islámské komunity IKRA. Minutě 13:44 sekund je imám slyšet, jak říká, sionisté, jejich agenda, musíme zabít jednoho po druhém, jak malé, tak velké, jak těhotnou ženu, tak mladou ženu. Video bylo znovu sdíleno mnoha politickými vůdci, jako je z Ligy nebo z Bratří Itálie, a vyzývali tedy k jeho vyloučení, k vyloučení tedy tohoto imáma. Ti, kteří tyto záběry znovu spustili, tvrdili, že imám řekl, že muslimové by měli nemilosrdně zabíjet sionisty a nevěřící obecně, tedy i nás. Pro muslimy jsou všichni, kdo se nemodlí k Aláhovi, nevěřící, ale ve skutečnosti říkal něco jiného, totiž, že jsou to podle něj sionisté, kteří chtějí nemilosrdně zabíjet muslimy. Ale o to nejde. Jde o to, že po zveřejnění zprávy se imámovi také vypodařilo vydávat se za oběť, protože byl jsem nepochopen, tak jsem to nemyslel, oni mě nerozuměli. Fráze, která se mi připisuje, je objektivně vytržená z kontextu. Ale to s tím má málo nebo nic společného, protože antisemitské a protizápadní kázání tohoto kazatele je už nějakou dobu známé, až se člověk diví, proč nikdo nic neudělal. Načež tedy ze středopravice vedoucí migračního oddělení Kelány a jeden senátor předložili dvě parlamentní otázky, jednu sněmovně a jednu senátu. Imám Zulfikar Khan,
pákistánský občan, čteme, je již několik let známý svými antisemitskými a antiizraelskými výroky na adresu Spojených států a dalších evropských a blízkovýchodních zemí a svou podporu teroristických organizací, jako je Hamás a Hizbaláhu. Vysloveně veřejně, zejména během kázání vysílaných na facebookové stránce islamského centra IKRA a viditelné pro všechny. V kázání proneseném 23. února 2024 dokonce řekl, ti, kdo stojí na straně Izraele a Ameriky, dojdou ke špatnému konci. Ale to nejsou jediné výroky, které pronesl. Jak Giovanni Giacalone, expert na terorismus pro It's Time z Katolické univerzity v Miláně, dobře ví, existuje dlouhý seznam šokujících frází, které pronesl. Protože ve skutečnosti Zulfikar Khan, původem z Rawalpindi, města poblíž Islamabadu, je kazatelem Tablik, puritánského islámského hnutí zrozeného v Indii na počátku 20. let 20. století, hnutí, které hlásá návrat k čistému islámu a životnímu stylu podle pravidel diktovaných Mohamedem do písmene. Proto aplikuje šaríu, ale i přesto se po výsleších a žádostech o vyhoštění imám na orazítkované papíry obrátil sám. Všichni stichněte, teď budu mluvit, a proto se nechal slyšet, že pověřil tým právníků, aby podal stížnost na Alessandra Morelliho, státního náměstka předsednictva rady, který sdílel výše uvedené video, ale také na honorálního konzula Izraele Marka Karáje. Dále uvádí, že dal svým právníkům široký mandát, aby ověřil, zda existují důvody pro řízení i proti Lizei a Kelani. Boloňský imám se po otázce, kterou jsem předložila ve sněmovně, a senátor Lizej v senátu, říká poslankyně Sára Kelány, se ostře vyhradil proti politice a žurnalistice s tím, že jsme tedy měli lhát a tresty, které mu byly připisovány, by měly být dekontextualizovány. Je obtížné dekontextualizovat věty, jako jsou ty, které při několika příležitostech pronesl tento pán, který opakovaně vychvaluje antisemitismus a dovolává se trestu od Aláha pro každého, kdo je nevěřící. Vězte prosím, že nás nezastrašujete a že budeme i nadále bojovat za prvenství západních práv a hodnot. V Itálii není místo pro kazatele nenávisti a smrti. To opravdu ne. Zejména pro ty, kteří popírají naše zákony, ale pak se jich dovolávají, jak chtějí, dělají dobré nebo špatné počasí, jak se tak říká, když se jim to evidentně hodí. Takže to byl článek z 22. června 2024, který napsala Serenela Betin. Takže vidíte, jak to chodí, když se nám tady uhnízdí tohoto typu, a že to není první a ani poslední. Co nám všechno ta neřízená imigrace přináší? Toto je jedna část z celku. Samozřejmě pak jsou zde časté kriminální skutky a tak dále. Již nebudeme mluvit o tom, kolik to vlastně všechno stojí daňové poplatníky. No a ještě zde například z otázek, které mi přišly na Messenger a na mail, tak mnozí se ptali právě na Viganu, že tedy oznámil předvolání k procesu kvůli schizmatu.
Takže já zde jako odpověď přečtu přímo z Vatikánu News, co o tom, jak se o tom vyjádřili přímo z Vatikánu. Samozřejmě v různých novinách k tomu jsou napsané jakože další věci, ale opravdu tak nějak všichni, kdo se mě na to ptali, vědí, jak se Vigano vyjadřuje a co kázá, takže já bych zde přečetla tu oficiální verzi a každý samozřejmě si může potom pomyslet své. Takže Vigano na účtu X oznámil předvolání k procesu kvůli schizmatu. Na sociální síti X byla zveřejněna kopie dekretu, kterým je bývalý nuncius předvolán na čtvrtek 20. června odpoledne do paláce svatého Oficia k mimosoudnímu trestnímu procesu. Takže ještě opakuji, je to oficiální verze z Vatican News. Na účtu X arcibiskupa Carla Marie Vigano, bývalého apoštolského nuncia ve Spojených státech, se objevilo oznámení dikasteria pro nauku víry o konání procesu ve věci schizmatu. Podle sociálního účtu, který reprodukuje kopii dekretu připisovaného dikasteriu pro nauku víry, se měl Vigano ve čtvrtek 20. června odpoledne v 15.30 dostavit nebo si ustanovit obhájce, aby vzal na vědomí obvinění a důkazy týkající se trestného činu schizmatu, z něhož je obviněn. Veřejná prohlášení, z nichž vyplývá popírání prvků nezbytných pro zachování společnosti s katolickou církví, popírání legitimity papeže Františka, odklon od něj a odmítání druhého vatikánského koncilu. V případě, že se arcibiskup nedostaví nebo nepředloží písemnou obhajobu do 28. června, uvádí se v dokumentu zveřejněném na X, bude souzen v nepřítomnosti. Připomeňme, že Vigano byl v září 2018 autorem dopisu k případu amerického kardinála Theodora McCarricka, který končil žádostí o odstoupení papeže a vzbudil tehdy velký rozruch. Tato kauza, kterou Svatý stolec plně objasnil zveřejněným detailní zprávy v listopadu 2020, jež býval jeho nuncia plošně vyvrací, není předmětem dokumentu zveřejněného na X. Vigano byl podle svého účtu obviněn z neuznání legitimity papeže a legitimity posledního koncilu. Dikasterium pro nauku víry se k oznámení zveřejněnému na sociálních sítích nijak nevyjádřilo. Sociální profil s Viganovým jménem spolu se zveřejněním zmíněného dekretu přisuzuje bývalému nunciovi tato slova. Obvinění vznesená proti mně považuji za čest a označuje druhý vatikánský koncil za ideologickou, teologickou, morální a liturgickou rakovinu a synodální církev za metastázu. Kardinál státní sekretář Pietro Parolin se k aféře vyjádřil takto. Monsignor Vigano zaujal některé postoje a gesta, za které se musí zodpovídat, řekl kardinál na okraj konference na papežské univerzitě Urbaniana a vysvětlil, že bývalý nuncius dostal příležitost se obhájit. V osobní rovině kardinál Parolin na žádost novinářů vzpomněl na doby, kdy spolu sdíleli práci. Je mi to velmi líto, protože jsem si ho vždy vážil jako výkonného pracovníka, velmi věrného svatému stolci, který byl v jistém smyslu také příkladem. Když byl apoštolským nunciem, pracoval dobře. Co se stalo pak, nevím, uzavřel státní sekretář svatého stolce. Takže takto se vyjádřili na Vatican News 21. června 2024 a právě v té době mně přišlo opravdu docela dost otázek na toto téma a já na to mohu odpovědět takto touto oficiální verzí.
jak jsem již řekla, ale když už jsem tedy na těchto stránkách, tak bych vám ještě dala další informaci, která zde na Vatikán News byla publikována 19.6.2024 a jsou zde nějaké číslice, nějaká procenta, co se týče uprchlíků, je to samozřejmě, jsou to data z agentury OSN a UNHCR, ale ty čísla můžou být zajímavé, samozřejmě ty postoje potom si každý sám jak si srovná, jaké má. Takže počet uprchlíků ve světě se za posledních 10 let zdvojnásobil, to je titulek. V květnu 2024 dosáhl počet lidí na světě, kteří jsou nuceni opustit svou vlast, 120 milionů. Z nich 75% se nachází v zemích s nízkými a středními příjmy. Vyplývá to z nové zprávy o globálních trendech agentury OSN pro uprchlíky. Je naléhavě zapotřebí větší globální solidarity a sdílené odpovědnosti při řešení těchto mimořádných situací. Řešení jsou možná, jak ukazují některé osvědčené postupy. Ano, takže zde víme, že kdo takto káže. Nicméně posuneme se dál. Paolo Ondarza, Vatikán. Počet lidí, kteří jsou nuceni opustit své domovy, dramaticky roste, jak vyplývá z obrazu, který přináší nejnovější zpráva UNHCR, agentury OSN pro uprchlíky, nazvaná Globální trendy 2024. Rostoucí trend v důsledku válek a krizí. Počet uprchlíků a vysídlených osob dosáhl minulý měsíc 120 milionů, což znamená výrazný nárůst oproti předchozím letům a potvrzuje 12-letý rostoucí trend. Tento jev podporují nové konflikty a nevyřešené krize, které stále nutí miliony lidí k útěku. Podle zprávy Global Trends je naprostá většina uprchlíků umístěna v zemích sousedních s těmi, v nichž probíhá krize. 75% našlo útočiště v zemích s nízkými a středními příjmy, které dohromady produkují méně než 20% světového příjmu. Zatímco 21% uprchlíků se ukrývá v méně rozvinutých zemích, které již mají ekonomické potíže. Světová mapa krizí. Zvláště závažná je krize v oblastech, jako je Súdán, kde ničivý konflikt jen za poslední rok způsobil nárůst počtu vnitřně vysídlených osob o více než 7 milionů, téměř 2 miliony přeshraničních uprchlíků. Podobnou situaci lze pozorovat i v Konžské demokratické republice a Myanmaru, kde jsou miliony lidí nuceny utíkat před násilím. Probíhající válka v pásmu Gazy vyhnala z domovů 75% obyvatelstva, zatímco největší krize zůstává v Sýrii, kde je stále na útěku 13,8 milionů lidí. Podle Filipa Grandiho, vysokého komisaře OSN pro uprchlíky, je naléhavě nutné řešit základní příčiny nuceného vysídlování. Bez lepší spolupráce a společného úsilí při řešení konfliktů, porušování lidských práv a klimatické krize bude počet lidí nucených k útěku nadále narůstat, což přinese nové utrpení a nákladné humanitární reakce. Je zapotřebí spravedlivějšího celosvětového přerozdělování. Tak to je opravdu teda titulek. No, podle střediska pro monitorování vnitřního vysídlení se počet lidí, kteří prchají a zůstávají ve své zemi za posledních 5 let, zvýšil o 50% na 68,3 milionů. Z toho 73% uprchlíků spadajících pod mandát UNHCR pochází z Afghánistánu, Sýrie, Venezuely, Ukrajiny a Súdánu. Největší počet uprchlíků představuje zejména Afghánistán, kde je každý šestý uprchlík pod mandátem UNHCR.
Největší počet uprchlíků hostí Irán, Turecko, Kolumbie, Německo a Pákistán. 3,8 milionů, 3,3 milionů, 2,9 milionů, 2,6 milionů a 2 miliony. Čísla, která zdůrazňují potřebu spravedlivějšího rozdělení odpovědnosti na globální úrovni. V Itálii bylo na konci roku 2023 přibližně 138 tisíc osob požívajících mezinárodní ochrany, 147 tisíc žadatelů o azyl a více než 161 tisíc ukrajinských státních příslušníků požívajících dočasné ochrany, přičemž odhadem 3 tisíce osob bez státní příslušnosti. Osvědčené postupy, to je další podtitulek. Ze zprávy, v níž je zdůrazněna řada osvědčených postupů na podporu začleňování uprchlíků, vyplývají nejen stinné stránky, ale i světlé momenty. To je případ Keni, kde vládní iniciativa zajistila opatření zaměřená na začlenění přibližně 600 tisíc uprchlíků, převážně Somálců a Jihosudánců. V Itálii UNHCR spolupracuje s podniky a místními správními orgány s cílem zlepšit přístup ke službám a podpořit pracovní integraci uprchlíků. Nabídnout uprchlíkům možnost přicestovat pravidelnými a bezpečnými cestami, jako jsou humanitární, univerzitní a pracovní koridory, nouzové evakuace a přesídlení, které jim umožní znovu vybudovat důstojnou budoucnost, je pro Itálii charakteristický závazek. Zpráva o globálních trendech ukazuje, že do roku 2023 se celosvětově vrátí domů více než 5 milionů vnitřně vysídlených osob a 1 milion uprchlíků. Uprchlíci a jejich hostitelské komunity, dodává Grandi, potřebují solidaritu a pomoc. Pokud jsou začleněni, mohou přispívat a přispívají společnosti. No, takže vy na to máte jistě svůj názor, toto spravedlivé přesídlování a rozmisťování, a myslím si, že je na řadě právě, abych vám pustila převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, a je to tisková konference, kde se dovíte prakticky, o čem se vlastně tento týden ve sněmovně jedná. A je tam samozřejmě i otázka nelegální migrace. Dámy a pánové, na program této schůze bude zařazen takzvaný Lex Ukrajina další. Tento zákon SPD nepodpoří, protože nově má o dočasném pobytu cizinců v České republice rozhodovat Rada Evropské unie. Česká republika tak zcela přijde o svoji státní suverenitu. Cizinci z konfliktu na Ukrajině, žijící v České republice, také budou moci nově přejít z režimu dočasné ochrany do režimu dlouhodobého pobytu. A tím pádem vypadnou z čísel statistik dočasné ochrany. Evropská unie nám tak bude moci přerozdělit muslimské migranty ze západní Evropy, protože statisticky migrací zasaženi již nebudeme. Pro pobyt Ukrajinců bude nastaveno ještě další automatické prodloužení pobytu, a to každý rok takový automat. Ještě bych se krátce vyjádřil k závěrům vyšetřování tragédie z prosince loňského roku. Na výboru pro bezpečnost zaznělo mnoho nových informací k zásahu, které ovšem následně v médiích komentují lidé, kteří z důvodu osobní účasti mají na výsledek šetření značně rozdílný pohled. Proto podpoříme vznik vyšetřovací komise k událostem na Filozofické fakultě. Jinak odpovědnost za řízení ministerstva vnitra nese zejména jeho vedení, tedy ministr Rakušan. Ten by měl zvážit svoji rezignaci, protože jeho chyb ve vedení ministerstva vnitra je více než dost. Děkuji za pozornost. Děkuji. Nedostatek léku okomentuje předseda hnutí Tomio Okamura. Vážené dámy a pánové,
Německo a další západní státy zadržují léky, které pak nejsou k dostání u nás. A to je samozřejmě velký problém a nyní tedy požádám naší poslankyni, členku zdravotního výboru Karlu Maříkovou, aby situaci okomentovala. V solidaritě s léky v Evropské unii se začínají objevovat první trhliny. Německo a několik dalších zemí byly kritizovány na setkání Rady Evropské unie kvůli nekalé akumulaci léku od menších států. Výrobci jsou nyní povinni udržovat půlroční zásoby ohrožených léků, což je delší doba než v ostatních zemích. Množství léčiv skladovaných po dobu 6 měsíců v Německu tvoří 25% všech dodávek v Evropské unii. Toto množství by pokrylo celoroční spotřebu léků v 11 zemích střední a východní Evropy, včetně České republiky. Existuje riziko nedostatku léků pro občany České republiky, zejména co se týká dodávek antibiotik, kterých loni bylo výrazný nedostatek. Ministr zdravotnictví Vlastimil Válek uvedl, že pokud by došlo k nedostatku léků v České republice kvůli německým zásobám, bude tato situace řešena s německým ministrem zdravotnictví. Avšak tato situace, jak je zvykem u ministra Vlastimila Válka, neřeší samotný problém, kterému musí Česká republika čelit. Nadměrné zadržování léků v některých zemích, vedle Německa také Francie či Rakouska, může vést k nedostatku léků pro menší státy a třeba také právě pro Českou republiku. Děkuji. Poslanec Zdeněk Kettner se vyjádří k aktuální situaci na ministerstvu školství. Dobrý den, dámy a pánové. Pan ministr Beck ze STANu naše školství vede do čím dál větších problémů. Neustále slyšíme, jak je nadfinancované školství, že je to neufinancovatelné, ale když se podíváme na reálná čísla, po dlouhých dekádách, teprve v roce 2021 jsme se dostali na průměr evropských států, co se týká poměru výdajů na školství v rámci HDP. A pan ministr Beck zvládl, že během jednoho volebního období se dostaneme opět na podprůměr Evropské unie. Nejenom to, pan ministr místo toho, aby se zaměřil na tuto finanční nestabilitu a nejistotu, vnáší tu nejistotu a nestabilitu i po odborné stránce. Jeho poradci mnou stále našeptávají různé aktivistické nápady, které vyloženě budí zděšení v pedagogických sborech, například úplné překopání maturit, úplná změna studijních oborů na středních školách. Bez hlubší konzultace s odborníky, ale i s širokou veřejností, s rodiči, kterých se to týká. Požadavek SPD je jednoznačný. Aby naše země měla budoucnost, musí mít stabilní a profesionální školství a samozřejmě nejenom, co se týká té finanční stránky, ale i po té odborné. Děkuji. Stanovisko hnutí k zákonu o sociálních službách okomentuje poslankyně Iveta Štefanová. Hezký dobrý den. Vláda předložila novelu zákona o sociálních službách, který ale navrhuje změny, jež budou pro naše seniory znamenat pouze to, že po zaplacení sociální služby, jako je pobyt v domově pro seniory, nezbyde v jejich peněžence vůbec nic, nebo se pro ně a jejich rodiny stane tato služba finančně nedostupná. Vláda navrhuje zavedení zdravotních služeb mimo zdravotnická zařízení, tedy zejména v zařízení sociálních pobytových. Tuto službu má zajišťovat ale vysoce odborný zdravotník, který je už dnes nedostatek. Neřeší a nereflektuje ani ekonomické dopady případných změn právě do obou segmentů. Návrh ruší zejména strop finanční spoluúčasti klientů, tedy tu maximální částku, kterou klient může zaplatit. Problém podfinancování sociálních služeb tak vláda přenáší na jejich klienty a poskytovatele. Služby sociálně zdravotního pomezí jsou nedostatečné a nedostatečně řešeny. Nelze ale takto měnit dosavadní systém organizace sociálních a zdravotních služeb, pokud nebudou vyřešeny základní stěžejní problémy v této oblasti. Hnutí SPD říká, že je nutné řešit akutní nedostatek pracovníků v tomto sektoru a jeho důvody. Předložený návrh povede pouze k tomu, že sociální služby budou se stávat ještě stále více nedostupnými, ale lze předpokládat de facto jejich postupnou privatizaci. Jelikož jde o připomínky zásadního charakteru, které vznáší zejména poskytovatelé, zaměstnanci a klienti sociálních služeb, považujeme za nereálné je pouze měnit pouze prostřednictvím pozměňovacích návrhů a proto budeme dávat návrh na zamítnutí tohoto návrhu. Děkuji. Tak já bych se zmínil k jedné aktualitě, protože Fialova vláda se opět rozhodla poškodit současné i budoucí důchodce.
Od 1. července se totiž na návrh Fialovy vlády mění podmínky státní podpory penzijního spoření. Státní příspěvek k penzijnímu spoření se například úplně přestane vyplácet důchodcům, kteří se takto zajišťují na pozdější fázi svého stáří, když nebudou moci pracovat. Také lidem, kteří by chtěli penzijní pojištění, respektive penzijní spoření, v důsledku zhoršení podmínek ukončit předčasně, dokonce hrozí ztráta získaných státních příspěvků. Jiným navíc hrozí ztráta veškerých jejich úspor z tohoto spoření. To je pro hnutí SPD samozřejmě zcela nepřijatelné. A proto my naopak navrhujeme zvýšit podporu všech občanů, kteří se zodpovědně zajišťují na stáří, ať už si měsíčně ukládají na penzijní spoření jakoukoliv částku. Ke zvážení je i výraznější státní podpora penzijního spoření nízkopříjmových pracujících a mladých lidí. Protože podpora mladých lidí je ze strany Fialovy vlády absolutně nedostatečná. Ostatně problematiku bydlení a dostupného bydlení mají na starosti Piráti na ministerstvu pro místní rozvoj pan Bartoš a ti se na to úplně vykašlali. Ze strany Fialovy vládní pětikoalice se tedy jedná v souvislosti s tím zhoršením podmínek pro penzijní spoření o další opatření, které oslabuje a poškozuje stabilitu našeho důchodového systému a poškozuje současné, ale i ty budoucí důchodce. Děkuji. Na pana předsedu naváže místopředseda hnutí Radim Fiala. Ano, já bych chtěl zmínit reálné mzdy, protože ty se za této Fialovy vlády propadly téměř o 20%. Přesto tato vláda plánuje naprosto nedostatečné zvýšení platů zaměstnanců veřejného sektoru. Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka z KDU-ČSL navrhuje v rámci zvyšování platů ve veřejném sektoru od letošního září zvýšit základní složku příjmu pouze zaměstnancům v takzvané první stupnici, kam patří například nepedagogičtí pracovníci ve školství, zapisovatelé u soudu či zaměstnanci ve státní službě. A to v rozmezí od 7 do 10 %. Ale přitom, jak jsme řekli, reálné mzdy těchto zaměstnanců se kvůli, a zvlášť této první stupnici, se kvůli vysoké inflaci za dobu, kdy je u moci Fialova vláda, propadly téměř o 20 %. Ostatním pracovníkům ve státní a veřejných službách nechce ministr Jurečka zvýšit platy vůbec, i když se jim i jejich příjmy jim zásadně znehodnotila vysoká inflace. Podle názoru hnutí SPD je toto vládou plánované zvýšení platu naprosto nedostatečné a hlavně nespravedlivé. Děkuji. Stanovisko hnutí k situaci v českém průmyslu okomentuje poslanec Karel Slávíček. Dobrý den, dámy a pánové. My ve SPD považujeme situaci českého průmyslu díky zpackaným privatizacím působení Evropské unie a současné vlády za alarmující a požadujeme po vládě důrazně, aby začala řešit zcela reálně nutnou rekonstrukci legislativního prostředí pro český průmysl. Aktuálně to vidíme v Moravskoslezském kraji u hutí Liberty. Především je nutno podniknout tyto kroky. Důsledné odmítnutí Green Dealu, ale i obecně všech deformací trhu vyvolané skupinou lidí, která intenzivně využívá nepravdivých informací o údajně nastávající klimatické katastrofě. Žádáme důrazné odmítnutí zločineckého výpalného v podobě emisních povolenek a trvalé zpřístupnění dostupných energií firmám a domácnostem. Dále požadujeme definování plánu pro ochranu strategických odvětví českého průmyslu. Pokud na to Fialova vláda nemá schopnosti a odvahu, tak ať podá demisi. Děkuji. Děkuji. A nedostatek zdravotníků připomene poslanec Jan Síla. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás seznámil s jedním zásadním a dost alarmujícím momentem, a tím je nedostatek zdravotníků, který povede pravděpodobně od září, počínaje zářím letošního roku, k omezení dostupnosti zdravotní péče v regionálních nemocnicích, hlavně v regionálních nemocnicích. A jde o to, že od prosince minulého roku se řeší novela zákoníku práce,
která má umožnit řešit situaci v nemocnici tak, aby nemocnice zůstaly funkční a v druhé polovině roku mnoho nemocnic neskolabovalo. Bohužel tady hrozí, že skolabují. Hrozí nám, že se začnou zavírat menší nemocnice pro nedostatek personálu a přitom ministr Válek tvrdí, že lékařů je hodně, že u nás je dost lékařů, což není pravda. Když se srovnáme třeba s takovým Rakouskem, podíváme se do zahraničí, kamkoliv, do Německa, do Rakouska, já řeknu třeba konkrétní čísla, v Rakousku je na 9 milionů obyvatel asi 270 nemocnic. U nás je 10 milionů obyvatel a zhruba 138 funkčních nemocnic. Tato čísla vyvrací tvrzení ministerstva, že je potřeba rušit nemocnice, protože jich máme hodně. Prostě není to pravda. Za dostupnost zdravotní péče odpovídá prostřednictvím zdravotních pojišťoven stát. Musíme začít řešit neúnosnou situaci, která akutně ohrožuje zajištění zdravotní péče v následujících letech i do budoucna. V základní pracovní době může totiž zaměstnavatel dát přes čas 150 hodin a může po domluvě s pracovníkem navýšit ve zdravotnictví až na 416 hodin. Průměrně odpracovaný v nemocnici činí v současné době 82 hodin. Neúnosná personální situace v nemocnicích většiny krajů je systémovým pochybením státu, který význam krajských nemocnic zjevně podceňuje. Česká lékařská komora na tento fakt už upozorňuje a neustále reaguje asi 20 let bez jakékoliv odezvy předchozích i současné vlády. V krajských nemocnicích slouží lékaři mezi 600 až 1200 hodinami ročně přes času. Existují dvě možné akutní řešení. Buď se zákony z českých nemocnic budou porušovat až za hranicí bezpečnosti, péče zvesela dál, anebo budeme tam, kde jsme byli, nebo nás čeká masivní odliv lékařů z nemocnic. Při dlouhodobém chybění, a to trvá už dlouho, asi 2200 plných úvazků lékařů a 1850 plných úvazků sester, to bude znamenat další výrazné snížení dostupnosti zdravotní péče, a to se týká hlavně regionálních nemocnic, menších nemocnic. V SPD se domníváme, že je potřeba provést důkladnou analýzu dat a na základě této analýzy navrhnout nutné změny systému, jako je financování primární péče, ustanovení sítě poskytovatelů, pre- a postgraduální vzdělávání zdravotníků, vyřešení problému zdravotně-sociálního pomezí a tak dále. Těchto problémů, které vláda Petra Fialy neřeší, je spousta. Je potřeba na ně upozornit. Děkuji. Děkuji. Závěrečné slovo, pan předseda. Tak já bych ještě na závěr upozornil, jak vláda Petra Fialy jde proti našim zemědělcům a lesníkům. Fialová vláda totiž podpořila nařízení Evropské unie, které může být likvidační pro naše zemědělce a lesníky i pro státní rozpočet. Minulý týden bylo v Radě Evropské unie schváleno i za podpory ministra životního prostředí Petra Hladíka z KDU-ČSL takzvané nařízení o obnově přírody. Toto nařízení stanovuje členským státům náročné a finančně velmi nákladné normy a povinnosti v oblasti životního prostředí, takzvané uvádění přírody do původního stavu do roku 2030. Tento návrh prošel nejtěsnější možnou většinou hlasů a zavádí nové rozsáhlé byrokratické monitorovací a vykazovací povinnosti pro naše zemědělce a lesníky. Nařízení kritizuje i Agrární komora České republiky, která mnohá jeho opatření označuje za iracionální a hlavně nesplnitelná. Hnutí SPD samozřejmě prosazuje ochranu přírody, ale musí to být realistické a musí to být v souladu s našimi možnostmi. Ovšem nikoli prostřednictvím nařízení EU, která jsou nerealistická a která nerespektují národní specifika jednotlivých členských států a jsou a budou a mohou být také zároveň pro naše zemědělce a lesníky a obecně i pro jejich veřejné rozpočty likvidační. A ve finále to všechno zaplatí samozřejmě spotřebitel formou předražených potravin. Tak je to nedávno, co jsme viděli traktory v Praze před ministerstvem zemědělství, stávky zemědělců, lesníci a myslivci se taky bouří kvůli tomu, že jim vláda chce rozbít tradiční myslivost v České republice. A teď se dozvídáme, že to, co zemědělci přece chtěli snížit administrativu a byrokracii a proto stávkovali, tak teď to mají dvakrát tolik. Tak
to přece není normální, tady je něco špatně, tak buď jako by mohli stávkovat každý týden a nikdo na to nereaguje, to by přece minister vůbec zemědělství neměl připustit, aby něco takového se v České republice dělo. Vždyť se ze zemědělců a lesníků stanou úředníci, tak to asi potom nevím, co budeme jíst. Děkuji za příspěvky. Nyní je prostor pro otázky. Prosím, ČT, paní Jelinková. Dobrý den, Karolina Jelinková, Česká televize. Já bych se chtěla zeptat, jestli dneska v rámci jednání o programu budete chtít přicházet s nějakými mimořádnými body. Já se vybavuji, že pan předseda Fiala zmiňoval, že třeba budete chtít možná i předřazovat některé zákony. Tak jenom kolik vystoupení třeba chystáte. Děkuji. To uvidíme, ale to, co jste tady slyšeli, si myslím, že jsou tak závažné věci, že prostě je to potřeba říct i na sněmovně. Takže v podstatě nejenom tady na tiskové konferenci, ale zdravotnictví, který se nám hroutí, zemědělství, které dělají úředníky, lesníky, zákon o myslivosti, který se má projednávat, to jsou všechno věci, prostě na které musíme v každém případě upozornit. Takže nevím, kolik jich bude, ale určitě se budeme snažit na tyto věci upozornit minimálně ještě jednou, aby se to co nejvíc dostalo mezi lidi. Děkuji. Pan Kopecký se ještě hlásil o slovo. Prosím. Dobrý den. Kopecký z portálu Dnes se zeptal. Já bych se zeptal pana předsedy na jednu věc, která přímo dnes není na programu, ale vy jste měli o víkendu, aspoň jak jsem zahledl v jedné z televizních debat, řešit vlastně příčiny vašeho volebního výsledku v eurovolbách. Tak k čemu jste dospěli, kde se stala chyba? Děkuju. Jednou z tou hlavní věcí, a vychází nám to jistě z sociologických studií, které jsme si od odborníků nechali udělat a konzultovali jsme to, že volič SPD, my jsme nejvíce euroskeptická strana. To znamená, značná část voličů prostě nechodí volit do Evropského parlamentu, což je škoda. My jsme měli o nějakých 40 tisíc hlasů méně, než to bylo minulý volba do Evropského parlamentu. Ty naše domněnky, respektive domněnky expertů, se potvrdily i následným průzkumem, který byl v neděli. Průzkum agentury STEM byl po celé republice prezentován, kdy koalice SPD a Trikolory má pro sněmovní volby 9%. To znamená, dochází tady k zajímavé situaci, kdy občané volí SPD do sněmovny, ty preference zůstávají v podstatě podobné, jako jsme měli i při minulých volbách do poslanecké sněmovny, ale konkrétně u té volby do Evropského parlamentu náš volič do značné míry nepřichází. A je to samozřejmě náš úkol, je to pro nás úkol do budoucna, že musíme ještě více vysvětlovat voličům a potenciálním voličům, že prostě Evropská unie ovlivňuje zásadním způsobem naše životy v České republice a je tam potřeba mít co nejvíce zástupců. Děkuji, vyčerpali jsme vymezený čas. Děkujeme za pozornost. Děkuji, na shledanou.